Nazdar, nazdar lidi, zdarec, hranec. Je tu Český vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího třetího dílu na našeho Krtka a jeho veliké dobrodružství. Vítejte u tohoto třetího dílu Let's Play a návodu, jak tuhle hru dohrát až do konce. Já jsem Český vidlák a jdeme na to. Jdeme do třetího levelu. Krtek se těší, Cédo se točí a my jdeme na to. A já se taky těším. Podívejte, 12 deřmánku máme pozbírat, jsme úroveň 3. A je tady zase ta děsivá liška. Ale my už trošku ví... ne, Krtku, teď se s málem zranil zase. No, takže sbíráme heřmánek a teď jsme... co to tam letí? To je vrána. Hej, ne, vráno. Kolikrát na tebe budeme muset skočit, než nám dáš pokoj? Já se bojím. Vráno! Jedna. Jednou. Ne, chudák, vrána spadla a ta je hodná. Ta nevypadá, že by byla zlá, že jo? Zkusíme se zranit vránou. Ne, vráno, já myslím, že budeš hodná, ona nás taky zranila. Tak si dáme srdíčko, aby nám bylo líp. No, Krtkovi, aby bylo líp, ne mně, ale Krtkovi, chudák Krteček. Musí mu být líp, tak. Jdeme na to. Jdeme na lišku. Liška zlá. Musí nám dát klid, tak. A je to tam. Jdeme do zlatých dveří. Jako první, tady máme kočku zase, tygra. Vrána tu letí opět taky a my si na ně musíme dávat pozor, tak heřmánek, vránu. Pošleme dolů. A co je tohle? Liška! Nám zranila! Krtka, chudák. Hele, tam je... Jo, to je za červenými dveřmi, takže musíme najít červený klíč jako první. Se bojím, tady někdo je. Tady je červený klíč, výborně. Tak, to by bylo. Teďka musíme na červený klíč. Tak, výtah. Dřevěný výtah. Tak a my jdeme sem. A máme jahůdky a heřmánek a klíč. Výborně. Tak a my můžeme teď pokračovat. A hezky budeme pokračovat sem. Hej, zase tady ta kočka. Někde. Tygr. Tak. Dveře se nám odemkly. To je dobré znamení. To je bacha na vránu. Jak se otočila, co jsem nečekal. Tak, to by bylo. Teďka půjdeme dál. Výborně, Krtku. Teď se ti to daří pěkně. Ojojojojoj. Hezky to vyzbíráváme. Výborně, vrána spadla na lišku. Hlavně tu lišku. Nebezpečnou a zlou zneškodnit. Tak. Ajaj, Krtka vyublížila. Zlá liška. Kartku, nesmíš se nechat. Chudák vrána, tu mám rád, ta nám zatím neublížila. No, jenom jednou málem. Tak, liška si dá pohov. A co to, to je fakt liška, no. A na tygra, pojď. Výborně. Kartku, pozor na tu vránu. Ne! Kočka nám ublížila. Já budu říkat kočka, když je to tygr, já vím. Tak, heřmánky máme. A už jsme na konci mapy, podívejte se. No, to znamená, že teď musíme... na koho? Jo, klíče musíme pozbírat. Máme už jenom poslední heřmánek. Hej, ten jsme asi nikde nechali. Jo, tady je dole. Schovává se na nás. Je, tak to je dobrý. Máme to, Krtku, jsi šikovnej. No teda. Tak to máme další level zvládnutý, to znamená, že jdeme do čtvrtého levelu. OK? Tak, jdeme na to. Krtek se točí a Cédo se těší. Tak, máme tu 14 heřmánků. Tyjo, tak to je dost. A jdeme na to. Chudák vrána, půjde spinkat. My tam nemůžeme. Tam nemůžeme. To je zablokovaný. Zajímavý, že to zablokovali. Zlá kočička. Tak. Kartek jde.
musí získat. Výborně. Zlou lišku zneškodnit. Ublížila nám. Nedarujme jí to, krtku. Rozdupni. Výborně, protože nám teď vzala 3 životy ta zlá liška jedna. Zlá. Nedobrá liška, nedobrá. Velmi zlá. To není hodná liška. Co jsme to vzali? Ani o tom nevím. Chudák, vrána spadla do toho, do jak se to jmenuje, do kaštanu. Do pichlavých kaštanů. Tak, tady máme zelený klíč. Musíme sebrat. O, vráno, ne! Liška nám ubližuje. Zlá liška. Vráno, pojď, hop. Kočička zlá, tak. A není tak zlá, kočička je hodná, tak. Ale tohle je zlý. No a zas nám ublížila, krtku. Doraší. Máme poslední život, to není vůbec dobrý. Ta liška je tak strašně nebezpečná, že já nevím, co máme dělat. Dívej se na to. Vráno! Jdeme radši rychle pro srdíčko. Ať si doplníme životy. Tak, a teď jdem na tu lišku. Výborně. Uf. Krtku, to není teda vůbec jednoduchý tady s těma liškama. Oni jsou tak zlí a nebezpečný. A ne, krtek se zranil! O vránu! Hej, tak to není sranda, tohle. Ta vrána nám ublížila. Honem, tak, teď už nikomu neublíží. A už bude spinkat. Tak, kočka. Zlá kočka. A na ní. Hop. Ne, krtku, na ní, na tu kočku. Teď, hop. Výborně. Tak. Červená. A vrata se nám teď otevřela někde. Tak, jahůdku sebereme a jdeme na to. Hop. Máme jenom jeden život. To není vůbec dobrý. Je velmi nebezpečný hrát takhle s jedním životem. Ne! Ne! Krtek! Ne! Co se stalo? My jsme to nezvládli. Co se stalo? Ta blbá liška, já jsem to říkal. Ona nám ublížila. Musíme nahoru. Ne, to nevadí, my to s krtečkem zvládneme ještě jednou. Se nenecháme. Tak teď dolů. Hop. Výborně. Vrány se půjdou prospat. Tak. No chci nahoru, ale... A je ta zlá kočka. Ne, zas nám ublížila. Krtku. To je nebezpečí. Hej, to není možný, fakt. Normálně nám to ublížilo. To nechápu. Ta vrána je tak zlá a ta liška taky. Dole je srdíčko, pojď. Krtku, pojď, krtečku, pojď si pro srdíčko, tak. Výborně. Zneškodnit, tak, výborně. To je ono, takhle se to dělá. Hop. Hop, no to je. Jako profík. Krásně, krtku, tohle se ti velmi daří. Ta liška, zneškodnit lišku. Ale ne. Ublížila nám. A my potřebujeme zelený dveře. Zelený klíč a já už nevím, kde jsme to byli. Jestli jsme tam byli nebo nebyli, to už nevím. Tak, a na lišku, útoč! Krtku! Ona nám zas ublížila. To je takový grázel ta liška, to je zlá. Zlá liška. Nahoře jsou vrata zelený, tady. Výborně, teď se tady dostaneme, otevřeme. Tak, pojď, na vránu. Vráno, pojď sem. Hop. Už jde spinkat vrána. Už byla unavená.
Já tam nepůjdu. Já ty jahůdky ale chci vzít. Ale to nejde, to je nebezpečný. Krtku, no tak, nebudem to riskovat, nebo jo? Ale jo, jednu jahůdku jsme vzali. No ale oblížili jsme si kvůli té jahůdce teďka. Tady máme výtah, tady je ta kočka. Jo, počkáme teda na kočku, až sem půjde, jo? Krtku, jo, musíme počkat, dívej se na to, a ta kočka už jde. Tak, výborně. Z výtahu jsme na ní. Naskočili. A vrána, jo, pozor. Juu, to je jahod. Jak jsou sladké a dobré. Tak, vrána, hop. No a teď bychom šli doleva nebo doprava. Teď tady máme dvě vrány. Jedna a druhá, hop. Liška zlá. Velmi zlá liška. Velmi zlá. Musíme ji zneškodnit. Tak. Výborně, to bylo pěkný. Výborně, hezky na jistotu, krtku, tak se to dělá. Hlavně dávejte pozor. Je, zlatý klíč. Jo, já to přeskočil. Jsem nemusel, nebo spíš neměl. Teďka na tu lišku musíme naskočit. Tak krtku, 3, 2, 1, teď. Výborně. Nádherné zneškodnění. Je. Hejda. No, už jenom... už jenom 3. Než jsme 2. Ne, už jenom zase 2. To je nebezpečný tady tohle. To není tak jednoduchý, jak se zdá. Tak, červený klíč i žlutý máme. A zbývá 6 hermánků. Je, my je máme tady všechny. Jupí. Jupí, krtek to zvládl. Výborně, jsme zase blíž. O krok blíž pomoct myšce. No výborně, paráda. Dámy a pánové, kluci a holky. Pro dnešní díl je to všechno. Já se s váma loučím. Mějte se krásně, ať se vám daří. Určitě nezapomeňte dát like a odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno jediný další video a let's play od Krtka. Jste nejlepší fanoušci, já vás mám nejvíc moc rád, mějte se hezky, ať se vám daří a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně, ať se vám daří. Český vidlák vás zdraví. Ahoj, ahoj!